V dnešním videu se pokusím stát tím nejrychlejším tlustochem v Robloxu. Tak jo, jsem ve hře a podívejte se, jak jsem tlustej, jak WTF, jak to vypadá, kámo. A prostě je to klasický clicker simulátor, kde jakoby se snažíme být co nejrychlejší, budeme klikat, budeme si kupovat pety, aby jsme byli nejrychlejší a můj cíl je být nejrychlejší na celém serveru. Teď máme klikat. Každým klikem můžete vidět vlevo, že se mi přičítá to, jak jsem rychlej. Teď mám 30. Pojď do klikej. Předpokládám, že budu muset teď běhat za sekundu. Jo. Ty zvuky. No a teď musím běžet prostě a můžete vidět, že jo, že jsem docela pomalej, protože tady máme čáru to, jak je kdo rychlej a já jsem mezi nejpomalejšíma. Tyhoši, už běžím tyho třeba půl minuty a teprve se dostanu k jedničce. A ta jednička by mi, myslím, měla dát jakoby jeden win. Jo, tak schválně. Pojď do ty tlouštíku, už tam skoro jsem. Bum, oh, dokonce dva. A podívejte se, všichni, doslova všichni jsou přede mnou. Já jsem prostě úplně nejpomalejší ze všech, jo. Zjistil jsem, že tady nebudou asi peti, ale budeme si kupovat jídlo a to jídlo si pak můžeme equipnout. Takže to bude zajímavý. Těším se, až ten závod skončí a koupím si nějaký jídlo. A zároveň si i můžu koupit to, jak budu vypadat, jo. Máme tady za 700 Robuxů tohle a pak za 200 vinů můžu vypadat takhle. To je jak klasický Roblox paňáček a za 15 000 vinů můžu vypadat jak melon. A za 60 000 vinů jak fotbalový míč a za... Kámo, co, no, to je parádička. Končili jsme ho, no a máme dva pohárky, můžeme si něco koupit někde? O, tady si můžu koupit a nejlevnější stojí 5, co si děláte srandu. Teď prostě budu muset dát 5 pohárků, jo, no tak to, teď aby jsem klikal fakt co nejrychleji. Ty kokozoši, musím naklikat aspoň 100, abych naklikal ty pohárky. A pojď do. Kámo, já jsem furt stejně rychlej. Aby jsem si našetřil na jídlo, tak musím doběhnout celý tenhle závod. Hele, víte co, kašlu na to. Teď koncem doběh celý závod, jo, mám 4 pohárky, takže víte co, já si koupím rovnou 1000 pohárků, kolik to stojí, 119 robuxů, no hele, obětuju to a rovnou si otevřeme 3 tady tyhle ty vajíčka, jo počkej, 3 nemůžu najednou, tak nejdřív jedno, co mi spadne, jaký jídlo mi spadne, počkat, já mám klikat teď konoši, už mi to přidává 20, kámo, mám jedno jídlo, už mi to přidává 20, vtf, hoši, budeme mít přes 1000, spít teď dokonce, tak, ale, co já udělám, já ještě pootvírám ty vajíčka, kam otevřu tohle za 200, to je ještě lepší, jak to, co jsme otvírali teď, sám padne, okay. Ale tohle nám přidává speed boost 1700, kámo, otevřeme další, a zase komonka, prostě, hej, já nechci jahodu, to je prostě špatná. Pojď další, co nám teď padne. Zase jahoda. Pojď, utratím za to všechny pohárky, co jsem nakoupil. Samý jahody, to si děláš srandu. Ty už na to ani nemám. Podíváme se teď do jídla a máme tady ty jahody. A já si to můžu equipnout a můžu takhle equipnout 3 a tečkon. Už je můj speed 6300. Ukaž, jak budu rychlej. Let's go! Podívejte se, jak se teď rychlej najdou. WTF? Kam pojede se na to, jak vypadám. A teďkon ty pohárky teda hantit je budou slehčí. A to jsem ani nic moc neklikal, jo, protože jsem kupoval ty vajíčka. Příští závod bude hodně zajímavý. Podívejte se, jak už jsem docela rychlej, kámo. Předtím jsem byl staklej, ani na dvojku jsem se nedostal. A teďkon dám 10 za chvilinku, že jo? Jo, 10. Jako nic, kámo. Tak jo, teďkon máme 200 těch pohárků, tak já koupím znova vajíčko za 200 pohárků. Co nám tam padne? Prosím, ať to není jahoda. Necu jahodu, necu, necu. No a teďkon, hoši, budu klikat co nejrychlejc umím úplně, fakt jako totálně nejrychlejc, abych naklikal co nejvíc. Tak jo, za 2 sekundy musíme klikat, hoši. Klikáme, pojď do. Počkej, jak to, že jenom po jedný teď klikám, hoši. Tak to je docela trapný, to nemusím ani klikat, protože ze základu mám 5000 speed, vtf, no tak teďkon prostě běhám jak pomalu, mně se to vůbec nelíbí, ale vtf, jsem jeden z nejrychlejších na serveru prostě, tak jo, jsme zase u 50, tyjo, teďkon to bude nejdál, co jsme kdy doběhli, protože doběhnem na 100 dokonce, parádička, let's go, 100, je to tam, hoši, náš rekord, nejdál, co jsme zatím doběhli, tyjo, já mám teďkon budu u 500 za chvíli, ještě ji nevidím, ale myslím si, že každou chvíli tam budu, yes, let's go, 500, kolik mi to dá, 9 pohárků, no to je docela málo, když teďkon mám pety z vajca, co stojí 200 pohárků. Ale nebyli jsme na tom zas tak špatně. Tady máme nějaký limitovaný jídlo. Když dám Ečko, tak ukaž, co se stane. Hot dog, ten stojí 800 robuxů. Hej, už je tolik peněz nemám, já se omlouvám, jo. No a teď doufám, že když budu klikat, tak mi to bude jako přidávat víc. Doufám, že to bylo předtím jenom bugnutý, jo. Schválně, prosím, teď ať mi to dává hodně, když kliknu. Teď mi to dává 6? Už mi přijde, že to je úplně random, jako. Nebo já nevím, jak to funguje. Hele, už je teď jsem hrál nějakou dobu, ale prdím na tu, kupuju 5000 pohárků za 200 robuxů a otevřeme tady nějaký lepší petíky, že jo. Tenhle donut, tak se nám z toho padne. Prosím, nějaký banger a je to common, takže normální. Každopádně my budeme muset klikat, tak jo, Dodo, připrav se na klikání. Klikáme teď 52, ok, ok, ok. Let's go, je to náš nový high speed, hoši. Pojď ještě, Dodo, 9 dáš.
Ne, nedali jsme 9. Bohužel, hele, na tohle jim teď prdím. Jo, já tady otevřu ještě jednou to vajíčko a potom ho otevřu ještě jednou. Tak co mi teď padne? Kámo, zase come on. Já chci tohle, prosím. Kámo, tak pojď. Do třetí, co je všeho dobrýho. Otevřeme to, prosím. Teďko už musí padnout něco lepšího než to nejhorší. A kámo, zase come on. Ach, každopádně, my si je teďko můžeme equipnout, protože jsou lepší. Jo, takže můžete vidět, teď mám sílu 3800 bez ničeho, ale když si dám ty donuty, tak jsme rychlí 14 000, což je docela parádička. Ale to není všechno, protože já si teďko ještě koupím, tady tenhle ten skin bílej, který mi přidá 3000 speed a stojí to 1000 vinů. A jsme teďko bílí, pojďte se, jak vypadáme. A můžu běžet, let's go. Kámo, a hej, je to vorak, je to rychlejší, podívejte se na to, jak všichni předbíháme, hoši. Kámo, co to je, týpek masky v opice prostě, ale normálně já jsem minutu nehrál, přísám, minutu jsem teďko nehrál, protože jsme otvírali vajíčka a všechny jsme předběhli. WTF, kámo, máme speed 17 000. Ty krásu, to mě zajímá, kolik naklikáme, jak teďko budeme klikat, jo, protože máme už mnohem lepší pety. Podívejte se, o kolik jsme prostě rychlejší než všichni, tyjo, my jsme mega rychlí. No, 10 000 bohužel už nedám, na to mi čas nezbyde, ale mám 1000 pohárků, takže já můžu otevřít další vajíčko z těch 1000, prosím, teď a tam musí padnout už něco lepší než ten donut klasický. Yes! Padl nám choco donut, který je lepší, na něj bylo 29%. Já si dám normální donut pryč a vezmu si choco donut, který není o tolik teda lepší, ale je lepší. 13 jenom. Proč jsem předtím klikal 50, hoši? A můj high speed je 14 000, ale nevím, jestli naklikáme 14 000. Pojď do rychle, už mě bolí úplně prsty. Nice, let's go, máme nový high speed, hoši. 14 000. Podívejte se, u jaký randál jsme rychlejší než všichni. Jak nám tady rychle skáčou pohárky, protože prostě jsme mega rychlí a musím říct, že je to parádička, kámo. Hej, ale mně se stejně nejvíc líbí to, jak vypadám, kámo. Prostě tady je můj normální skin, ale jsem prostě kulatej a ty ruce, hej. WTF, ty ruce jsou strašně zvláštní. A ty peti se mi líbí, jo, prostě donutovej pet. Kámo, ten vopičák je strašně pomalej. Podívejte se, kde jsem já a kde je ten vopičák, on je tady úplně na startu. Parádička, uši. A když se podíváme na vinu, tak já už mám dohromady 300 vinů a můj high speed je 14 000 a ten, co je druhý, tak má high speed ani ne 5 000. Takže jsme nejrychlejší na celém serveru ze všech, hoši. No, ale můj nový cíl je, aby jsme se dostali na těch 100 000, protože nevím, jestli se tam teďkon dostaneme. Máme ještě skoro 30 sekund, ale k těm 100 000 se tady blížíme. Pomalu, ale jistě. Nebo pomalu docela rychle. A možná, kámo, to dáme. Už jsem na 50 tisících. Pojď do hoši, mám 3 sekundy, 2 sekundy, stíhám to, 1 sekunda. Nestihl jsem to, bohužel. Kolik klikáme? 14 teďkon, jo. Jo, aha, pokaždý, když dojedu ten závod, tak klikám víc a víc. Takže teďkon, když budu klikat jako tak nějak rozumně, tak bych měl dát nový high speed. Každý dáme nový high speed, pojď klikej. Hoši, mě to tak bolej prsty, já ani nevíte jak. Pojď, kouzíček. Let's go, nový high speed, je to tam. Doufám, že s touhle rychlostí se teď dostaneme na tuhle 100 tisícovou čáru. A myslím si, že bychom to mohli dát. Hoši, máme 4 sekundy, 3 sekundy, 2, 1. Ne, to byl takovej kousek. Naklikal jsem teď víc, větší high speed, takže teď za tu 100 tisícovou čáru doufám, že dostaneme. Máme 10 sekund, aby jsme se tam dostali. Koukejte se, jaký kousek mi chybí. Teď už to musí být. Zase ne. Teďko to už musíme dát, máme 6 sekund, zbývá nám takovýhle malý kousíček. Pojď do běž, běž ty můj tlouštíku, běž ty můj tlouštíku. Určitě jsme to zvládli, tohle je všechno pro tohle video, mějte se a čus, čau.